To je free tohle. Do boxu, běž ten. Teď jeden. Můžu tam... Tam si se sekáš svině. Čau, to taky u mě. To nejde, je. To není moje, sorry. Taky u mě. To tady tady je, zavří. Pak saj. Tak já jsem myslel, tam, že to asi fajtíte a než mě, že tam dojde. Jo, seká si to strašně, kámo. Ale to vypnu. Co se... Oni tady fajtí. Jo, jo. No, ale jako já nevím, že či máme loot na to fajtí. Tak oni tam fightili těch robotů. On má bílý, ten vzadu má bílý. Tady mi tak nějaký typek. Ten má bílý, já jdu na něj. Okay. Kamo, no to ne. Zed, aha, to bylo solo nějaký. Ty píčo. Má 42, 42 je tento. Je na hit, je na hit, je na. Běžte. Ježíš, kdo tu dal ty crash pedy? Ten týpek, vole. Nehaj mi to, nehaj mi to, a vlastně to těž mám. Píči, já jsem se nezachytil. Kámo. Ježiš, proč jste nevzali tu ziplinu? Jak je dead? Čo zkuše? Naše zabije okay, pasa, je. Mi zajebal. Já mám medkit. Mě zajebe kámo tam, jo. Už zase nad náma ty kokotí, kámo. Však tady jedno, ani na mě nedělají zatím, jako. Kom na tu boxu, jde. On je u mě, v boxe. Tak? Ne, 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 Lilku, máš málo. To je. Já vím, ale nemůžem nic. Rotujou, kámo. Pojďte, pojďte možná nějak sprayovat. Bacha hlavně na tu snipu. Dostal crack tady? A bílý, on je na dva hity. Tady, pojďte zprvo tady. A tam dostal laser na Marku. Na Marku dostal laser na tom červeném. Kam on jak seká. To seká jak hovado, ne? Pojď na hype, pojď na hype. Bílý. Píčo. Já potřebuji náboje do ARka, kámo, mám tři. Na. Okay. Mám skara. Na. Ty píčo, jste lovatý čáva. Nejsem, no. Kolko máte matra? Tisíc. Zhruba. Nice, nice, nice. Dej mi něčo. Bacha, kámo. Dorazí. Tak na. Na, Lilku, Lilku. Dobrý. Máš další kill. Nice, máš shieldy, máme half zonu, nice. Hej, musíme sprayovat, kámo, musíme si nějaké shieldy. Jak mám moc nábojů? My nemáme náboje. Surč. Tak možná ne, ne vlastně už není daleko. To je jedna, tak nechaj nahoru vůbec. Kamo, na SVčko bude muset totálně rotovat. Oni budou shockwaveovat na tom SVčku, musíme je sejmout. Je jen ten loop zóně, že bychom pořádně šli kytat? Ne, tak to ani píču, Lilku, nemel koniny, prosím tě, nemel koniny. Už shockwavely. Ne, nejdem nikam, ty kokote. Hej, uklidni se. Po něch prostě nikdo nestřílí. Je to legit mrdám, to co je? Může po něj někdo střílet? Kreklej, kámo, tady. Kámo, to si jak seká? Nevím, že já ten hit. Za pervku teleportuje, kámo. On si tam bere loot, kámo, může po něj někdo střílet, kurva. Co to je? Náboje. Rotujou. Já mu to prostě neustřelím, ale minus 70. Dej mu. Kreklej. Dej. Kurva, potřebuji ten kill už, já nemám shieldy. Kamu koukni, co měl za loot. A ještě Biga tam měl. A tam nemůže mít. Tak insta bounce pad, dobré? Jo, klidně, ale jako když jsem teď pojel, dostám laser. Dobrý. Mám 0 náboj do ARK, jo? Já mám 60, no. Jako nebo mám... Nemám na to, abych šli pro to. Tu je týpek, myslím, někde. Já nemám náboje, musíte střílet. Kreklej, kámo, co tady rotuje. To nevím, jak rotnem, no. Kaka, to je... On se natřiboval.
Ej, kámo, počkaj, ja tam mám ten môj tarp, kámo, dole úplne. Že by sme spadli dole ja a tady sme šli. To bude lepší, tu už má lelkový. Počkáme ešte, co budou mít kdo za movement. Počkejte, co bude mít kdo za movement. Bacha, lelko, jsou jejich zdi, nechaj tam. To let, bičo. Já budu tarpovat asi. Dobre. Zkuste nazbírat nějaký killy. Já jdu, to nevypadá, že by měl někdo movement. Pojďte nahoru, nahoru a pojďte. To nestaví, nestaví to, bacha. Možná spadnu za chvilku. Dávám vám zpět nahoru. Vám spadněte se. Jsem dead. Nemůžu nic. Se seká jak svině, nemám shieldy, to je prostě v pohodě tahle hra. Kámo! Hej, Lilku, žij, já mám kill, tak počkej. Jsi co nejdýl být na život. Prej si. Jsou ten kill. Zapadnou po tebou. 20 mám prav. 4 buildy. Kámo, je to nemohl buildit kolem sebe. To je v kundě, my jsme neměli nic. A ještě se to seká, tak v píči. Kámo, co to bylo? Minčka, vezmi se. Hážu si bandáže, kámo. Vidí. Knock. Nice, pomoc. Nemáš ty někde Arko? OK, jsme 2v3, jeden je za rebootem. Jo. Tady někde by měl být jeden. Jo, s Lilkem. Tady je. Jo, on je úplně vzadu ještě. Pojď za tím autem. Jo, pojďte ke mně. Dostaří ten tvoj. Crack? Nice. Aha, tam není moje chyba. Já mu dal za 20 bumpy. Za tebou, Lilku. Jeden. Kilo. Dead. Nice. Kamo on byl. Chápi, ale ak nedáte to by jedna, tak fakt ako... Lilku, až niekde něco zahraješ, kúpim ti Ferrari. Tak už kupuj, brácho. Chystej peníženku. On je god coach, chápeš? Chystej cash. Hej, bus. No. Kto dozadu? Jaj, vy ste 174 belov, ja som to hovoril, že máte mu pušovať. Cože? Ty pušo, nepíkuj. Hej, chodte do toho buša, čo tam je. Asi je najväčší frajer na to. Nice. Jakýho? Do toho, kde? Čo je vzadu, čo je na... Počkaj, bus, dotačaj sa. Tak, ne, nechoď tam. Idiota. Se, počkaj. Otačaj sa. Tam napravo, no tam niekde. Nie, za tebou. Tam ten buš. Tu myslíš na všetko, tak si god. Tam nemám aim assist, brácho, tam nič neuhrajú. No ale, buďme mi tam, ale... Kamu to jak supportuje? Už tak ja viem tam. Ja jdu sprayovat. To je free kill, bílý. Ne, oni mi ho vyžrali, kurva. Sekundy. Nevidím kamo. To nedotáhnu, že? Maj, skuč si tam do toho buša, hej, trust. Ne. Nice, přitáhl jsem to. Mám full break. Haj, já jsem boltku, jsem sniper. Flopper. Já jsem americký sniper. Hej, dáš mi náboj do sniperky? Na. Nic nemám. Pak se pojď za mnou. Hej, daj pak se je ještě železo. Tak dobré, tak parkuješ. Kurva, to je rychlý. To je kde taká. Jsi v zóně, jsi v zóně. Já vím, ale... Kau. OK, a teď jdu holdit ještě tam, ale... Pokus, to je normálně vidno na tom onom, jestli to hlavně. Já jsem dal hit a nic mu neobralo. No to je jak seka. Riskuju život. Kamo. Bílý kamo. Mka? Dead. Máš ho?
Pojď ještě hen toho, ještě hen tu posu z trojice. Já stažím. Ty kokota, já jsem si tě posral málem. Dobře. OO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 O
spravi to, spravi to. Jaj, ona je na hit. Ta fokus kunda. No, jdem do zóny, pojď, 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 pojď. Už pádím. Pádíme. Edipni za sebou stěnu. Ne. Oh shit. Pak se jí? No. Tak hledáme shockwave, jo? Pak. Ej, tam jsou náboje, kámo. Kde? Nic, já můžu přitáhnout, hledej, když tak loot někde. Nemáš bounce 3, backtech? Nemám, kámo, nic nemám. Nic nemáš? Nemá nic. Mám popra. Hej, DSP, no, halbo, no. Kámo, co děláš? Pojď, čum, pak saj, pojď sem. Hej, splitni mu železo ještě předtím. Stejně budu tarpovat, já, vole. Pojď, dáme ten, stoupni si kolem mě, dáme shockwave. Snad tě to někam odpálí, bro. Hej, dávaj mi info. Vilku, dávaj mu. Dobrý. Hej, jako pak se nějak se dostaň do zóny, sorry, já ti nějak nepomůžu. Kámo, prosím. Já jsem tě měl zpět toho, ten metal. Kámo, ty jak se sekal? Hej, pohoda. A pojď hore, o jedno. Dobra, ako tu kubík Zendovi. Okej. Tam je ďaleko. Pojď tak směrem k Zendovi. Nice. Kámo. Dobre, je u teba, to je u teba. Hej. Metal, hoď, jestli máš něco. On má málo, má 3 metra. Ne, nehaš. Koľko to je? Vrhujem. Jih. Bacha, jde to zpátky. Dobré. Bacha, si mají na tebe jedit na noc. Pak saj, pojď, musíme jít nahoru. Jo. Mám godlayer. Daj ten skin, Spadl jsem někam. Ještě to kasnem, ne? Ne. Pojď nějak za mnou, prosím tě. Spadni dolů. Dobrý, jo, to nevím. Skrce, to nevím. To nevím, kámo. Někdo zničil full box. Chilluješ. Zkus se schovat někde, Ty to neudělám. Jak na tom seš, pak saji? Máš dost matra. Kámo. To co máš za FPS, ten týpek mě prostě skočí do boxu a nemine, pičo.